Jste zase revize. Teď bylo z porádu. Nikdo ani neumí napsat. Go. A smích je mi k smíchu. Silničář s kravatou v kategorii mikrofon 20 vteřin na přípravu mezi tím. Asi si ještě vzpomínáte na kategorii monolog. Tak tahle probíhá v zásadě úplně stejně, akorát kromě svých niterných pocitů, které vyjadřují, budou zpívat svoje poněkud méně niterné pocity. Takže kdykoliv můžete začít mikrofon a dočkáte se písničky. Jedeme na to, silničář, kravatě, mikrofon, ukončím, až vás to bude nudit. Dejte jim rozjezd. Ještě nemáš padla. Teď! Mikrofon. Teď. Pane, druhý. Opravuju ráz, je to můj takovej kamarád. Smíječko to tady zbím a rozbím tu starou hnusnou děravou silnici. Pak tady postavím novou dálnici. To je můj smysl života. Je to ale skvělá robota. Jako náš největší dříc si zasloužíte odměnu. Tady je pozvánka na podnikový bál. Děkuji, ale nemám co na sebe. Pojízdná prodejná obleku. Jaká na zavoru. Byl jsem až sem, kam byla silnice hotová, dá už to vede. A já zrovna... Mikrofon, kostýmní... Dodávám, cokoliv mám. Hle, nedávno jsem našel tohle auto. Byly v něm obleky, obleky čistý. Vzal jsem to hnedka, klíčky do zapalování. Nastartoval, jel jsem co nejdál. Tady mi však došla má konečná cesta. A teď musím to dát všechny obleky, abych jel na cestu zpět do řeky. Tak se jmenuje mé vesnice. No, no, ten růžový vám bude slušet. Máhle jak ulití. Kolik pak stojí takovýhle oblek? Jaký je váš plat? Udělejme jinou dohodu. Nechte nám tady všechny ty obleky a tady pan Lachman vám udělá ještě kilometr. O, to je dobrá nabídka. Trochu ty tu obleky přikáží. Já to beru. Mikrofon. Panela. Zachránila jste od trestného bodu. Oranžový k mikrofonu. Zaměstnance
to se to bude. Už to je. Už to je. Zaměstnance já s oblibou vykořisťuju. Na bálech se slečnama za jejich práci se seznamuju. Lachman ať maká, ať je to fachman. Lachman ať maká, ať mám budy. Lachman ať maká, ať mám body. Ať sleče padají mi do lože body. Makej Lachman. Víte? Pojďme si vzít každý oblek a pojďme na ten bál teď hned. Jistě. A Fando, jestli vám tak můžu říkat. Oh, ale jistě, pane šéf. Konec silnice. Konečně moje auto. Hledáme pointu. Moje auto. To možná líbám. Kdo s ním se přijel s tím mým autem? On. Pánové, to jsem nečekala, že mi někdo ukradne moje auto s pohřebníma oblekama v prsoli. Já proč vám tak sluší? Ještě nestalo. Vždycky parkuju u potravin a jdu si pro rohlíky, ale tohle se mi ještě nestalo. Mikrofon. Závěrečný duet, řidičky a běžte tam všichni. Podávejte si červený mikrofon. Modrý vazbí. Haló. Ach, to je těžká práce, když vám někdo ukradne auto a neumí ani číst a neumí ani číst. Růžová se každému líbí, kdo ale by chtěl být růžové pohřbení. Možná, že sám těma rukama udělám další kilometr. Protože, věřte mi, moc líbí se mi téhle řidičky svetr. Moc jí sluší jsem v tom až po uši. Situací se to dostávám. Raději bych měl přestat krát ty káry, když oni jsou tak Koho mohlo napadnout pohřební ústav k tomu růžové obleky? No to je snad hloupý vtip, nebyl. Pískl jsem chybu? Tak hlasujte. O mikrofon. Máte víc než 7?
Bod získá... Má tým Klika!